Úvod. První díl přirozeného práva a přírodních zákonů vznikal jako cesta hledání. Nebyl napsán s úmyslem vytvořit novou filosofii, ideologii nebo uzavřený systém myšlení. Vznikal především z potřeby porozumět skutečnosti hlouběji a hledat zákonitosti, které prostupují přírodu, člověka i společnost. Otázky, které se v prvním dílu objevovaly, směřovaly k základním principům našeho bytí. Existuje přirozený řád? Podléhá člověk určitým zákonům, stejně jako příroda? Jsou některé principy univerzální a nezávislé na lidských názorech? A pokud ano, jakým způsobem je můžeme poznávat? Při hledání odpovědí se postupně začaly objevovat souvislosti, které nebyly na počátku zřejmé. Jednotlivé myšlenky, které zprvu působily jako oddělené úvahy, začaly vytvářet širší celek. Některé vztahy mezi svobodou a odpovědností, mezi jednotlivcem a komunitou, mezi přirozeností a kulturou, mezi vědomým a společenským uspořádáním se začaly vzájemně propojovat. Teprve s určitým časovým odstupem se ukázalo, že z těchto souvislostí vzniká něco více než jen soubor úvah. Začal se objevovat určitý filosofický rámec, který dříve neexistoval v ucelené podobě. Tento rámec dostal název librismus. Librismus nevznikl jako snaha nahradit existující filosofické směry nebo nabídnout další uzavřenou pravdu. Vznikl spíše jako pokus vytvořit orientační mapu. Ne mapu, která člověku říká, kam musí jít, ale mapu, která mu pomáhá lépe porozumět krajině, ve které se pohybuje. Stejně jako přirozené právo nehovoří o lidských přáních, ale o vztazích a zákonitostech, které existují nezávisle na našem názoru. Ani librismus nevychází z předpokladu, že realitu lze libovolně přetvářet podle ideologie. Naopak vychází z předpokladu, že svoboda člověka roste úměrně s hloubkou jeho porozumění skutečnosti. Člověk nemůže být skutečně svobodný, pokud nerozumí prostředí, ve kterém žije. Nemůže dlouhodobě jednat v souladu se sebou samým, pokud nerozumí vlastní přirozenosti. A společnost nemůže nalézt stabilitu, pokud ignoruje zákonitosti, které ji utvářejí. Druhý díl proto již není pouze hledáním jednotlivých principů. Je pokusem zasadit tyto principy do širšího celku a podívat se na člověka i společnost jako na součást většího systému vztahů, rytmů a přirozených souvislostí. Pokud byl první díl hledáním stop v krajině, pak druhý díl představuje pokus podívat se na celou mapu. A stejně jako každá mapa, ani tato nemusí být konečná. Možná je pouze začátkem.